Čau lidi, tady je Vertaxi a chtěla bych v tomto videu poděkovat jednomu fanouškovi na YouTube, který mě sleduje a napsal mi pěknou zprávu, pěkné asi 2 zprávy k narozeninám a chtěla bych mu prostě poděkovat a snad jo, a jmenuje se Radex, takže děkuju Radexovi a snad se mnou vydržíte i vy ostatní tady na YouTube, dokud natáčím a ještě natáčet budu. A jsem ráda, že tady se mnou prostě vydržíte a tak dále. Prostě chtěla bych i vám poděkovat za 14 odběratelů a prostě tak a byla bych ráda, kdybyste mi dodatečně do komentářů pod toto video popřáli k narozeninám a protože říkám dodatečně, protože narozeniny jsem měla včera, což bylo 9. září, takže prostě 9. září, takže to pořádně i prostě oslavím a nebojte, videa budou dále, mám tolik nápadů na videa, takže už jako vymýšlím další a další, takže se nemusíte bát, že o něco přijdete. A byla bych ráda, abyste nepřišli o video, abyste dali odběr se zvonečkem a like a ten komentář a tak dále. Máte se prostě na co těšit a klidně mi můžete napsat, co byste chtěli za video. Jako já už mám nějaký jako plány a prostě nápad a ještě nad tím přemýšlím, ale klidně mi můžete napsat i vy, co byste chtěli za video, nějaký nápad a to. A třeba z toho něco od někoho vyberu. Takže vám tady vkládám zprávy od toho fanouška Radexe, co mi napsal za přání. Takže si to můžete přečíst. A takže vám dám teďka chvilku na přečtení. Tak jo, jestli jste si to stihli přečíst, tak
snad se vám video líbilo a zanechte ten like a odběr a komentář. Tak se mějte. Tak se mějte hezky a u nějakého videa se uvidíme. Zatím čau.